Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na iOS 15, respektive na takový ty méně známý tipy a triky, který si myslím, že byste měli znát. iOS přinesla spoustu nových funkcionalit, ta nejzajímavější za mě je režim soustředění, který jste viděli v minulých videích. Já se teďka chci podívat na takové ty věci, které tam jsou, ale musíte jako hledat, nebo vám o nich někdo musí říct, jsou takové ty věci, které Apple tlačí hned na první dobrou. A bude taková jako smršť typu a triku, tak se o toho pojďme pustit. Jedna z věcí, která je extrémně zajímavá, zvlášť když používáte třeba menší telefon nebo potřebujete větší písmo, je, že vy si můžete nastavit velikost písma nejenom celkově pro celý systém, ale i specificky pro konkrétní aplikaci, což uděláte jenom stažením ovládacího centra, změna velikosti textu. A můžete si zvolit, jestli ta změna textu je pro všechny aplikace nebo pro tu jednu, ve které se zrovna nacházíte. Pokud se vám občas stane, že potřebujete najít aplikaci a přetáhnout si na domovskou stránku, tak nejjednodušší cesta v iOS 15 je, že použijete Spotlight vyhledávat a jenom podržíte prst na té ikonce a hodíte si ji na plochu, kde potřebujete, nebo ji rovnou takhle můžete i smazat. Další zajímavá funkcionalita, kterou možná znáte z iPadu, je to, že jste schopný v rámci vyhledávání na Google najít obrázky, označit jich více najednou a všechny najednou si uložit do obrázku. iOS 15 změnilo fungování v Safari, že lišta nebo psaní adresy je teďka dole. Ne každému to úplně vyhovuje. Já jsem se na to teda zvyknul a docela by mě zajímalo, jak to vnímáte vy. Ale pokud vám to nevyhovuje, jak se dá změnit a vrátit ten adresní řádek zase nahoru. Pokud rádi pracujete s metodou Getting Things Done, anebo si aspoň jako štítkujete věci, že používáte tagy, tak je důležité zmínit, že aktuálně poznámky a zároveň připomínky tagy podporují a jsou schopný pomoci nich vyhledávat. Pokud máte malé dítě a potřebujete ho uspat takovým tím white noise, že slyšíte vodopád nebo noční déšť nebo něco podobného, nebo se vám u toho dobře usíná, tak dřív jste na to potřebovali aplikaci, teďka to najdete v rámci zpřístupnění a můžete si to kdykoliv zapnout bez toho, abyste museli cokoliv stahovat. Asi jste si všimli, že v rámci iOS 15 můžete přečíst text, který je ve fotografii. Je to něco, co Apple hodně promoval. Nefunguje to v češtině, respektive neumí to načíst některé specifické české znaky. A je to za mě dává velký smysl, je taková ta situace, když přijdete někam a zeptáte se na Wi-Fi, oni vám dají kartičku a tam je nějaký šílený heslo. Tak buď to přepisujete, anebo jdete do nastavení Wi-Fi, přidat Wi-Fi a tam uvidíte ikonku načíst a jenom to namíříte na tu kartičku a ten text se automaticky přepíše. Pokud vás zajímá hodně zabezpečení, tak klíčenka v iOS 15 se trošičku víc posunula k aplikaci 1Password, kterou já mám extrémně rád na ukládání hesel. Teď si můžete takový ten druhý faktor, který jste si dřív museli prostě udávat do 1Passwordu, nebo jste používali Google Authenticator, nebo Auty, nebo jiný aplikace, si ho aktuálně můžete přidat rovnou do klíčenky. Což je úplně super, protože když se vás ta aplikace zeptá na ten kód, tak automaticky se vám tam vyplní podobně, jako když vám přijde SMS s kódem, nebo když zadáváte heslo. Velká výhoda, už se těším, až klíčenka bude umět mít i poznámky, protože pak by se to všechno dalo v podstatě, nebo to, co já používám, dalo schovat právě do aplikace klíčenka. Další funkcionalitu, kterou iOS 15 má, respektive iCloud, je Hide My Email, schovej můj email. Což jste si možná všimli, že když jste si zadávali uživatelské jméno a heslo v nějaké nové službě, tak jste mohli použít svoji e-mailovou adresu, kterou máte na iCloud, a nebo jste mohli nechat tu adresu schovat a použít nějakou fejkovou. Jo. Dneska, když půjdete do nastavení iCloudu, tak tam rovnou i uvidíte, kde jakou fejkovou adresu používáte. Ono to funguje tak, že vy adresa, kterou dostane ta druhá strana, samozřejmě funguje, to znamená, když vám na něj něco pošle, tak se přepošle na tu vaši primární, ale ta druhá strana vaši skutečnou adresu nezná. Ideální, když třeba ve své adrese máte své jméno, ale nepotřebuje to, aby to ta druhá strana znala. Ještě než se dostaneme dál, tak vám chci ukázat, jak funguje NordVPN. Pokud mě sledujete nějakou dobu, tak víte, že s NordVPN spolupracuju dlouhodobě a je to služba, která vám umožňuje zůstat anonymní a zabezpečený na internetu. V principu to funguje tak, že zapnete aplikaci a je jedno, jestli jste na hotelu, jestli jste někde v letadle, v kavárně, doma, na jakoukoliv stránku se podíváte a je to jedno z jaký aplikace, tak v podstatě půjde takovým jako šifrovaným tunelem. To znamená, na té dané lokalitě není schopen vás někdo odchytávat, sledovat, co děláte. A zároveň oni jsou mimo jurisdikci EU a Spojených států, takže v podstatě oni nezaznamenávají logy, co vy děláte, což je něco, co se mi celkem líbí. Hodně to používám, když jednak cestuju, když se chci z cizí země podívat třeba na obsah, který je v Česku, a obráceně, když se z Česka chci podívat třeba na obsah do Spojených států, tak ta VPNka vám umožňuje tvářit se, že jste někde jinde na světě. Vždycky, když dělám něco skriptem, tak je to standardní situace, kdy VPN zapínám. To znamená, to je to, kde to pro mě dává největší smysl. Můžete používat až najednou 6 zařízení, což je fajn, že nemusíte mít pro každý zařízení jiný účet. Mají zároveň velmi rychlý připojení, používají Nordlinks, což je jich taková jako pojmenování technologie, která se používá pro to, aby ta VPN byla co nejrychlejší. Ona standardně zpomaluje, protože samozřejmě tam probíhá jako šifrování v reálném čase. Jo? A Nordlinks tady to umožňuje, aby to vaše
aby to vaši konektivitu nezatěžovalo tak hodně, jako tomu bylo dříve. Však doporučuji se podívat na internet a obecně si NordVPN vygooglit, abyste viděli, jak se umisťují v žebříčcích z hlediska kvality a spokojených zákazníků. Detaily ty nabídky najdete když tak pod videem nebo tady pode mnou a díky NordVPN za podporu. Důležitá novinka, respektive dvě novinky ve FaceTimeu, možná tři. Jedna z nich je to, že FaceTime aktuálně můžete používat i s lidma, který FaceTime nemají, to znamená mají třeba Windows nebo Android. Když půjdete do FaceTimeu, tak tam můžete vytvořit novou událost, podobně jako to třeba děláte v Teamsech nebo ve Webexu, dostanete link a ten pošlete druhé straně. Druhá strana ho normálně otevře v prohlížeči a používá to jako jakoukoliv jinou službu, zatímco vy zůstáváte ve FaceTimeu. Zároveň vám FaceTime umožňuje nastavit, jak má fungovat mikrofon, jestli má poslouchat primárně vás a zbytek okolí odhlučnit, anebo jestli chcete přesný opak, to znamená udělat jakoby co nejširší záběr, aby ty mikrofony pobraly všechno, co je kolem vás. A navíc můžete i nechat rozmazat pozadí, pokud jste v režimu portrét. Poslední tip na závěr pro ty z vás, co máte SE 2 nebo iPhone 11 a novější, což jsou iPhony, které mají v podstatě takový ten U1 chip. A jestli si pamatujete z minulých videí, tak to je taková ta funkcionalita, která vám umožňuje v prostoru hledat třeba AirTagy. Jo. A ono v podstatě dřív to fungovalo, takže když jste ztratil iPhone, tak musel být online. Nebo aspoň musel být zapnutý, což byla ta funkcionalita, kterou jsme dostali rok, dva zpátky. Teďka dokonce funguje, i když to úplně vypnete. To znamená, když ten iPhone bude vypnutý, tak je schopen se přepnout do toho AirTag režimu a v podstatě pokud dáte do ztraceného módu, tak on přes jiný iPhony v okolí je schopen vám poslat zprávu, kde se nachází. Což je úžasný a vlastně využití celého toho Apple ekosystému. Tohle jsou moje nejoblíbenější tipy v rámci iOS 15. Dejte mi vědět, jaký jsou ty vaše, jestli jsem něco zapomněl, jestli jste našli nějakou skrytou funkcionalitu, kterou používáte a měla by tady být zmíněna. Díky moc za váš čas a mějte se fajn. Ahoj.